Elektřina se v současnosti v dostatečném množství nedá skladovat. A proto, pokud si ráno chcete uvařit kávu nebo rozsvítit si světlo v koupelně, musí někdo kvůli vám být celou noc vzhůru. Naše kolegyně Lenka Tichá se tedy na takovou jednu noční službu vypravila do Dukovan. Jaderná elektrárna v Dukovanech zásobuje elektrickou energií každý pátý spotřebič v České republice. Reaktory tady až na výjimky jedou naplno nepřetržitě. Stejně tak pracují i muži v bílém na blokové dozorně. Je to jakýsi dispečink plný světýlek a houkaček, které se ozvou ve chvíli, kdy se děje něco jinak, než se dít má. Všechna zařízení se musí 24 hodin denně kontrolovat. Noční směna se stává z větší části z monitorování parametrů, kontroly provozu všech zařízení na elektrárně, a to jak na nejaderné, tak jaderné části. Tady takovýhle obrazovek je tam několik desítek, nejli víc, takže podle toho, co potřebujeme za záznam, tak se na to podíváme. Samozřejmě, pokud přijde nějaká porucha nebo nějaká nezhoda s nominálním stavem, tak tady to přijde hláška, rozsvítí se to, zahouká to. Parametry a hodnoty se jednou za hodinu zapisují. Operátoři prvního okruhu také v noci při sníženém odběru elektrické energie snižují výkon reaktorů a tím i výrobu elektřiny. Nabídka a poptávka musí být vyrovnaná v rámci celé Evropy, celé sítě. Musíme vyrobit to, co se přesně spotřebuje. Při přebytku elektrické energie většinou je to jde na požadavek z centrálního dispečinku a na pokyn vedoucího bloku snížíme výkon reaktoru a v závislosti na snížení výkonu se sníží i výkon turbín. Relativně poklidné pracoviště se velmi rychle změní v rušné mraveniště ve chvíli, kdy nastane nějaký problém. Záleží to samozřejmě na druhu problému, pokud se jedná o nějakou poruchu, která má vliv na provoz elektrárny, na výkon, řeší se to okamžitě. To však nastává málo kdy. A tak po většinu nočních směn tihle muži jen v poklidu bdí, abychom ráno měli dostatek energie, alespoň té elektrické.